Simulacrum, jestli tam ještě další video, no a dneska si ukážeme, jak získat takový mečovaný vejce, který po nás bude učit točit. Je to něco jako Ninja Egg v Egg Hunt 2016, myslím, jestli to bylo. Tak po nás bude útočit a my se budeme muset schovávat, tentokrát se nebude teleportovat, ale jako bude chodit. Takže my dnes se tady objevíme. Takže půjdeme. A vlastně ani sem nemusím chodit, já nevím, proč sem furt chodím, ale je to jako nějaký teleport. No, takže my tady půjdeme do téhle džungle a teleportneme se a musíme tam najít to vejce. To po nás bude útočit, my po něm budeme muset taky zaútočit a potom ho dostaneme. Takže tak, je to něco jako, že se zase spawne randomně ketchup egg a psí vejce a já nevím ještě co všechno. Takže se tady objevíme a jo, ještě cutscéna. Co, koukám, dost vajec tady je. Takže už to je. Takže my půjdeme. Aspoň si se sbíráme ještě nějaký vejce. No, ještě tady si seberu. O, tamhle to ale není vejce, který potřebujeme, kvůli kterým tady jsme. Ne, tak nakonec tadyhle máme jiný vejce. Z tohle z toho videa vyšlo úplně jiný vejce. Ocha. Takže tady máme, spawnuje se to tadyhle. A to bude pro toto video všechno. Vidíte, spawnuje se to tadyhle úplně random. Původně to video mělo být kvůli jednomu jinému vejci, ale tak to je jedno, snad ne. Jak jsem říkal, tentokrát kvůli němu nebudeme bojovat, ale to zase uvidíte zase v příštím videu. Takže sorry za to, že jsem tadyhle měl blbosti a tak no. Ok, tohle bude fakt pro toto video všechno. Sice vím, že asi teď bude to trochu zmatení, když to měl být tak. No, omlouvám se vám. Palcujte, odebírejte a bye bye bye.